snažím. Je to taky potřebí. Jde bál! Ruky. Jo! Hodnotí sebou a je třeba ty ruky mít a rovnou a zakleskat. Protože je třeba podpořit prvního jezdce, který zvolávat i překážky bravurně. Který čeká ta kamená báň. Pojď! Ještě vykonujeme jamu na minuty, ale on je schopný pořád ještě i toho druhého. Martin Molín je vyzdolavá, tady tu hladovou překážku. Hej! Třetí Lukáš Vavřín. Ještě jednou, momentálně už máme přelosovanou skupinku jezdců, která... Pěkně! Kontejnery, obytné kontejnery, rámy a ocelové konstrukce, pilany kresta, pozeštěvá tam. Thank you.
krátkosti představit jezdce Radka Olšára s číslem 6. Je to člověk, který na motorce se chtěl jenom vozit. Nikdy nechtěl závodit, byl to prostě takový člověk, orbezus, podívám se po krajině, zkusím, co to dělá. Rozjezdem zbylých 11 jezdců. Radka Grigára, číslo 29. Jirku Žáková, číslo 32. Jo, to už vidím, výborně, paráda. Pojďte se nám vyhledat. Jsou to sponzoři, kteří to dali, ať už finanční prostředky, anebo materiál. Tuhle tu rivalitu. A můj benzín nevyhrává. Zadíme tady na předstartový kole, pojede se o tu takzvanou žhavou kartu, to znamená, to budou ty